Pokud jste cestovali letadlem třeba na dovolenou a stroj, kterým jste letěli, vám připadal příliš velký, vězte, že to nebylo nic proti ruskému Ruslanu. Ostatně porovnejte sami, běžné auto je velké asi jako kolo obřího letadla. A teď se pojďte podívat dovnitř. Pocit v nákladovém prostoru je zvláštní, připadáte si jako v tovární hale. A není divu, těchto kontejnerů s vybavením české jednotky v Afghánistánu přivezl celkem 7. Je držitelem rekordu v přepravě 170 tun do výšky 10 kilometrů. Má za sebou oblet zeměkoule v délce 50 000 km a celou řadu dalších rekordů. Jenže jak takové kontejnery vyložit? Není nic jednoduššího. AN-124 Ruslan má vlastní portálový jeřáb, takže stačí, aby otevřel obrovská vrata na zádi, k ním zacouval kamion a... První Ruslan vzletěl do vzduchu v prosinci roku 1982. Od té doby jich bylo vyrobeno 56 kusů. Je to obrovský létom, který se tak hned nevidí. Na Ruslana s dětma, onem ze školy, když přišli, takže jsme se přišli podívat. Je zajímavý tím, že není skoro vůbec vidět jako takhle, takže je to rarita. Ruslan se v Ostravě zdrží přes víkend, kdy si ho budou moci prohlédnout návštěvníci dnů na to. Eliška Kmitérková a Jakub Vrána, Televize Nova.